který vlastně než umějí maskovat, ale učí vlastně i modely, vlastně jak se tvářit v různých maskách, jak prostě jak postavit tělo tak, aby to vypadalo na kameru dobře. Takže maskaři mají trošku víc bodů vlastně v tom. Něco podobného, no řeknu je to zhruba. Vůbec jakou dobu působíš a pracuješ jakoby v tom modelingu a řeknu v herectví jako takovým, protože modeling je nějakým způsobem už jakoby herecký. Určitě. No, tak už je to pár let, co jakoby spolupracuju s různýma, jak to mám říct, s různýma aktorama, co i jsou fotky, i natáčení, i kompárs, takže prostě je to i s přestávkama, tak zhruba 4-5 let, je to tak dohromady církva. A nějaký, řeknu, nejzajímavější nebo nejvažnější pro tebe nějaký případ, prostě natačení, focení, prostě něco, co zažil největšího Pro mě. Ano, jako osobně. To byla, šel jsem módní přehlídku, to byla Česká krása 2012, jednalo se o 6 kluků a 6 dívek a bylo to vlastně námět byl tvář roku. Tam byla jakoby moje největší akce, kterou jsem měl, kde podle bodů jsem skončil jakoby druhý a byl to obrovský zážitek, protože přece jenom tam bylo spoustu lidí a fotografů a bulvárů a všeho možného, takže to bylo takový hodně zajímavý. Zeptám se ještě takhle. Prosím o nějaké tvé vyjádření, tvé myšlenky, vlastně o té knize, o té Alence, jestli ti máš rád, anebo řeknu takhle, tvé vyjádření k tomuto světu, jako té říši divu. No tak Alenka Říši divu pro mě vlastně je dlouholetá záležitost. Nějaký rok 86 nebo 84 se natočila, že? Potom vlastně se natočila písnička, takže já si myslím, že pro mě jako znamená docela dost. Něco jako česká nějaká pohádka z Černé služety, že prostě taková krásná pohádka, která byla filmově vlastně velice dobře natočená v té době. Takový pohádkový ráj, dá se říct, jak i pro děti, tak i pro dospělí. No a já jsem rád, že můžu být členem vlastně té pohádky. A jak by si cítil, kdyby sám byl v té Říši divu? Jako místo Alenky. Místo Alenky je, to bych se měl. No, cítil bych se určitě báječně, protože Alenka, co si pamatuje, tak byla taková, měla takový velký charakter. No ale o trošičku jinou otázečkou, jako i přesto, že hraješ bílého králíka, ale možná, že máš nějakou jinou oblíbenou postavu z té Alenky. Z té Alenky tam je spoustu postav, které se mi líbí, teda třeba Bílý králík se mi také líbí, ale kterou bych si jako vážně chtěl zahrát. Tak to by byla přímo Alenka. Protože tam v té Alence tam je to takové živé a takový, je to zajímavý ten vlastně celý průběh vlastně toho filmu, tak to mě jako oslovilo v té Alence. Tak teďko něco zajímavějšího, že? Jak bych se to zeptal? Ale v klidu.
jak se vlastně představuješ, řeknu, tu říši divů? Nepřijde ti to jako nějaký, řeknu, zdrogovaný sen? Prostě nějaký takový nějaké takové opravdové šílenství? No člověče, když to tak řeknu, tak jako v říši divu je to široký potaz. Jsou někdy situace, kdy se jakoby cítíš, že jsi v říši divu, protože opravdu vyjdeš nikam a úplně koukáš, jako co se děje, no? Že prostě vůbec nemáš ani tušení prostě, co tady děláš vlastně, jako úplně koukáš, jo? Takže vlastně říši divu je opravdu široký potaz, no, si myslím. Dobře. Já už nevím, na co se ještě ptáš. Stop, pojedeme. Jo, tak já děkuji moc krát za takový malý, ale hezký rozhovor. A velice doufám, že se nám podaří to všechno realizovat a že všichni budeme hrozně spokojení a nadšení tím projektem. Tak Patrik White speciálně pro projekt Alenka v říši divu. Já děkuji za spolupráci.